já poprosím, aby k nám šel Petr Sicari Oberan. A z mojí pravé strany poprosím, ještě vydržíme, až mu Petr sundá rukavice, doufám, že se tady nebude nějak šavlovat. David Zoula se sundává rukavice. Petře, co si sundáš ty? Tričko. Bundu teďka. Tričko. To sundám dobře, vole. Já doufám, že u toho sundávání zůstanem, že už u toho žádný kalhoty nebo něco takového nepůjde dolů. Dámy a pánové, první sternout této vyhecenové dvojice. Petr Beran, David Zoula! Pojď tam pomoci, pořádní motory! Dámy a pánové, si nám předvedli, že se máme na co těšit na The Best of Street Fighter. Petr Sicari Oberan a vítěz celé pyramidy David Zoula! Dámy a pánové, moc vám děkujem, že jsme mohli být s vámi součástí takto krásné akce a já za mě i za Petra Pino Ondruše vás slibujem, že takovýhle akce vám ještě připravíme a chceme bavit i nás. Děkujeme Street Fighter organizace I'm Fighter!